milí lidi, vítám vás u dnešního videa. Tady Ela a Ruby. dneska zase u zpožděných aktulek. Promiňte, pardon, že my prostě jsme vám to nestihli natočit, ale tentokrát už se budeme fakt snažit vydávat ty videa pravidelně. Dneska přidali co, Ruby? Máme závody, Hollow Woods a měli bychom tam chytat světlušky, takže se na to podíváme. Takže první začínáme tady u, jak se jmenuje, u Raven. Nevím, pardon. Takže začneme asi prvním questem, který se jmenuje Phenomenal Fireflies. A za to dostaneme teda 25 těch světlušek, což je celkem dobrá jako cena za mě. No, tak. No, ze závodu dostaneš 50, to je ještě víc. No. Takže. Teď nám to ukáže, že máme je tady. Takhle. Já jsem to ještě nedělala a nekoukala jsem se na žádný videa od jiných youtuberů. Takže to budu dělat taky jako trošku na mě. Tak tady máme zase, máte přijet tady k Adě. Nevím, jak bych vám to řekla. A ta vám dá těch 25 světlušek a prostě proklikáte si to. Pardon, že vám to prostě nepřekládám, ale jestli vám to nevadí. Dostaneme zase několik tokeny, nebo světlušek a to je jenom za to, že se s ním promluvíme a dostaneme jedno. Ale teďka se vrhneme na ten nový race. Ten je za 50 světlušek a jdem na to. Za mě teda mají moc pěkný ty animace, co myslíš, Ruby? Jo, jako je to fajn, ale jako baví mě třeba tam ty světlušky kupat, akorát nevím, ještě bych tam jako něco bych tam přidala. Protože když potom ty závody musím jezdit, nebo musím jezdit, protože chci, abych nazbírala co nejvíc těch. Já teďka jdu ten závod s překážkama. S překážkama. No, já tak takže hodně. No, takže jako to mě moc nebaví, ale jinak jako ten závod osobně, myslím, že se to jako se zlepšuje a jako je to fakt jako to dobrý, no, akorát budou to 2 závody, už je teda zpřístupnění, takže já jsem tam tu Aďu neměla. Aďu. Takže vlastně jsem to měla, už tam zpřístupněný, no, takže už to mám na tom pravém místě. Ruby teda, L ještě ne, takže no, ta tady nebyla přesně. Já jsem nestíhala, proto se omlouvám za zpožděné aktulky, ale teď to pro vás zpětně dotáčíme. Doufám, že vám takhle nevadí, když to máte třeba o chvilku později. Ale teďka jsme teda u světlušek, musíte jich tady nachytat 30, což není docela jako moc. Jako na to, že na to máte na to minutu, což je hodně. Na to, že musíte, minutu a půl ještě k tomu. Na to, že musíte nazbírat jen 30 světlušek. Tak, to mám. A potom, ale je teda dost nepříjemný mezi něma trošku letět, protože když to září úplně modře, tak je to takový, včas nevidíte, když hrajete třeba na blízko a natáčíte. Ale za mě teda dobrý, co myslíš, Ruby? Jo, postavičce, takže teď tam nejsme, ale pak jo, ale jsem pak přijet, jo. Já teď zajedu, se ještě zajedu. Kdybyste třeba nerozuměli, proč mi řekne L, tak mi prostě říká, kdybyste slyšeli prostě jenom L, tak to mluví na mě. A tady prostě taky si zase tady je ta Áďa a Áďa a Zury, což mi přijde jako elfky, což mi přijde hrozně fajn. Oni teda budou tam na tom místě, kde jsme si to rozklikávali jako první. A teďka se budeme vrhnout na ten druhý quest. Za mě je teda dobrá aktulka, ale chtěla bych přidat něco trošku většího. Protože poslední dobou, teda nevím, jak na to má názor Ruby, ale poslední dobou přidávají třeba jenom koně. Nebo ne, ani to ne.
oni přidají jenom třeba jeden set a to mi přijde hrozně slabý na to, že je to obrovská skupina lidí. Prostě se o týme, prosím, prostě udělejte něco většího. Co No, myslíš? jako takhle. Mě třeba vadí to, nebo že jako spousta hráčů už jim to asi zřejmě psalo, ale třeba jako oni přidávají koně a přidávají tunu oblečení, ale jako já bych možná byla i radši, kdyby přidali další sloty do skříně navíc, protože upřímně už tu skříň mám skoro celou plnou a už jsem tam skoro nic nevědět, takže bych ocenila, kdyby přidali aspoň třeba takových 7 slotů navíc a taky třeba, kdyby ta stáj by se mohla ještě jako prodloužit o něco, protože máte ji prodlouženo na maximum, ale chcete tam mít třeba víc svých oblíbených koní, tak kdyby to mohli jako ještě víc prodloužit třeba a zvětšit tu stáj. Teďka se bavíme prostě o Sasku. Já jsem ráda, že na ten Silvestre přidali ten Star Stable, jako Star Stable tým přidal kód na Starcoiny, a protože kdyby to neudělali, myslím si, že by to znechutilo fakt hodně lidem. Sasku psalo strašně moc youtuberů a prostě youtuberek od Star Stable, nebo ne od Star Stable, ale Star Stable youtuberek, což je jako bylo by fakt strašně moc. Já jsem viděla nespočet videí, kdy tam na to nadávali, že je to jako tradice a že tentokrát jako přidali nový outfity, jo, ale že na to se těšili nejvíc, jako na ty Starcoiny, prej. Takže to bylo takový. No já taky. Já teda taky. Kdo by se netěšil na Starku? Přesně, Starcoiny zadarmo. jo. Já jsem teda tady sjela, no. Tady máte zase pokračování. Tentokrát zajete z nějaký Makena, nevím, jak se to čte, pardon. Jo, jsem tady taky, počkej. A teďka děláme další quest a to je taky za 50 světlušek, což je docela dost. A je to výhodný, fakt je to výhodný, než tady jezdit po lese. Já to znám, já jsem tady obíhala třeba 3 kolečka v kuse a měla jsem z toho jenom, já nevím, 60 světlušek, ani to ne, to bylo hrozně jako málo. Druhý quest mi přijde takový, už ze začátku takový, jako, u té vody to bylo hezčí za mě. Nevím, jak to bude jako vyvíjet se dál, ale u té vody to bylo fakt nádherné. Tam se mi líbila ta laguna a prostě, že tam ty světlušky byly takový jako čisto krásný. Teďka koukám, že tady ten quest je trošku tenčí, ale jo, je to hezký. Přijde mi to teda je to stejný, ale na jiném místě, možná je to trošku kratší. Nevím, jak se to ještě prodlouží, ale je to takový, no, co si budeme, kratší. Takže teďka pozbíráme tady, musíte zase 30 světlušek, máte na to dokonce méně času, protože jste na menší ploše, máte 26 sekund, 28 dokonce, kolik, či nevím, tak něco. Ale když jich se sbíráte 30, tak jedete dál. A quest mi přijde teda krásný, co myslíš? Dobrý. Jo, ale když jsem si četla vlastně od Star Stable vlastně ty novinky, tak jsem si říkala jako, že proč přidali 2 závody. Byl to strašně krátký text, ale já zase jako chápu, že Star Stable tým třeba pracuje něčem lepší, vím, že třeba nový koně a tak. A že prostě menší aktivky jako jsou hlavně o tom, že si jdu na chvíli na Sasko zahrát a ne, abych tam strávila půl dne. Za mě je dobrý to, že dělají aspoň nějaký aktivity, že to není, že třeba týden nedělají a potom jako udělají něco většího. Za mě je dobrý, že teďka dělají průběžně menší, malinkatý úplně aktivity, ale zase potom to zase zvednou. Takže... Já zase nevím, jako kdyby přidali třeba, nevím, nějaký quest, který by vám mohl třeba ještě odhalit nějaký to tajemství tady z těch koní, který tady vlastně máme, volně žijící, třeba Hemeru a Anteju, tak kdyby třeba něco o tom Pardon, promiň, že tě přerušuju, Ruby, ale kdybyste chtěli video o Hemeře a Anteře, tak napište do komentářů, my vám o tom klidně natočíme pár informací o ní. A nevím, kde jsi teda teďka ty, Ruby, já jsem teďka u toho, když jsem dokončila quest. Ty? Já jsem teďkom nahoře na tom mostě, jo, omlouvám se, že jsem teďkom, jak jsem se zapovídala do toho, ale mě tady přišel teďkom rodiče do pokoje, takže se omlouvám, že jsem... Stojí, prosím tě, Ruby.
Ale myslím si, že jako je super, že se rozvíjí, protože to super fakt je. Prosím tě, proč skáčeš to ale. Takže já bych tohle video asi ukončila, protože myslím si, že pro dnešek je pro dnešek je toho fakt už dost a myslím si, že aktuálky byly docela, ne dost, ale bylo to takový živný. Myslím si, že Sasku něco přidalo, nebylo to nějaký jako málo jako užitečný, že by se to jako dalo použít a bylo by to, to je hrozný, no, strašný, nedá se s tím nic dělat. Ale pro dnešek to bude vše a čauky mňauky.